Ahoj, zdravím tě u dalšího tutoriálu kouzelnického kanálu Dave & Petr. Dneska to bude zase chip trick a bude to takové přetočení prostředního chipu. Ideální trik pro pokrové hráče, když se nudí u stolu, když čekají, když dohraje zbytek stolu, tak ideální na hraní, pokud jste třeba nervózní, no tak. Budeme k tomu potřebovat 3 chipy. Jako první tah použijeme přehození chipu, což už jsem učil na našem kanále. Pokud jsi neviděl předchozí díl, je nutnost tento postup znát, takže klikni nahoru nad video nebo dolů pod video do popisku, kde máš návod na to, jak to udělat. Pokud už to umíš, může pokračovat dál. Chipy za začátku držíte úplně stejně jako na návodu přehození žetonu, akorát, že když ten žeton přehodíte, tak ho nedotlačíte úplně dolů, abyste ho zarovnali s ostatníma čipama, ale vy ho přehodíte a necháte ho v pozici, jaké je. Většinou bude takto povystrčený nad ostatní žetony. A vy když teď půjdete tady k prsteníčku s palcem, přitlačíte na ty čipy, tento čip je vepředu a tento čip, jak je povystrčený, tak jste schopný vlastně vytáhnout nahoru jenom ty boční čipy, vlastně ten první a poslední, a ten prostřední zůstane dole. Ale děláte to do protitahu. To znamená, že prsteníček jde dolů a palec jde nahoru. Není to tak, že by šel jenom palec nahoru, ale oba dva jdou jakoby do protisměru, že takto oddělíte od těch ostatních čipů. To je nutno natrénovat ze začátku, takže když budete trénovat, musíte natrénovat tento pohyb. To znamená, že přehodíte čip, vytáhnete prostřední a vložíte ho zpátky. Zase vytáhnete prostřední, vložíte ho zpátky. Už si zarovnáte čipy a zkusíte to znova. Přehodíte čip, vytáhnete prostřední a dáte zpátky. Když už to zvládnete, tak začneme s přetočením čipu. To, když ten čip vytáhnete, musíte ho vytáhnout úplně mimo ty dva čipy, co jsou nahoře. A teď prostředníčkem otáčíte čip a otočíte ho jenom o 180 stupňů a když už se blíží do té mezery, tak začnete zavírat zase z obou stran do protisměru palcem dolů a prsteníčkem nahoru. Když tím čipem točíme, tak ho nesmíme hlavně přetočit. Ale když už se vlastně blížíme k té mezeře, tak už automaticky jedeme dolů, aby totiž když ho točíme, tak aby se zasek o ten poslední čip krásně zajel mezi ty ostatní čipy. Když to pak zvládnete na jedné ruce, je dobré se to naučit na obou rukách. Vypadá to pak stylově. OK, to by bylo pro dnešek vše, já se s vámi loučím, trénujte. Ať můžete machrovat na své pokrové protihráče a pokud se ti video líbilo, klidně tam nech like. A pokud se s tím chceš podělit, klidně to někde sdílni a pokud k tomu máš koment, napiš koment, měj se krásně, zatím čau a nezapomeň nám dát odběr, pokud nás ještě neodbíráš, abys měl čerstvý přísun těchto videí. Čus!